Hello, já jsem Broňa, nadšený učitel angličtiny z Brna, který pomáhá lidem zamilovat se do angličtiny. A teď vás nadšeně vítám na začátku dalšího Broňakástu, tedy podcastu od Broni věnovanému jak jinak angličtině. No a dneska bych se s vámi rád podíval na každodenní anglický slovíčka, který v podstatě nikdo nezná, nebo z mých je skoro nikdo nezná, ale každý je potřebuje. Upřímně, tenhle seznam slovíček vznikl v podstatě tak, že to jsou slovíčka, který já jsem vážně nutně během pobytu v anglickém mluvících zemích potřeboval. Ale vůbec jsem je neznal. Nejčastěji to bylo tak, že jsem někde bydlel nebo jsem byl na hotelu a, tam jsem řešil nějaký problém. A vůbec jsem nevěděl, prostě, jak říct takové základní věci, jako je sušák na prádlo, záclona, otočný knoflík, tím myslím taková ta věc, třeba, kterou se mikrovlnka nebo pračka, prostě takový ten otáčecí knoflík, spojka v autě nebo kapající kohoutek, prostě věci, které jsem tam musel řešit a nevěděl jsem, jak je říct. No a tak dneska bych se s váma na ně rád podíval, abyste vy věděli, jak je říct. No a taky schválně si můžete jen tak zkoušet, jestli jste lepší než minulá verze broni. Jestli aspoň jedno budete z nich znát, tak jste jednoznačně lepší. No a hned první je sušák na prádlo, takový to, co asi všichni doma máte, taková ta věc, co jako rozložíte. Vypadá to jako písmeno P. A <laughs> no schválně, víte, jak se to řekne? A jestli jo, tak jste vážně dobrý. Já jsem to nevěděl. A je to Clothes Horse, jako slot HES, oblečení a horskůň. Takže oni mají vlastně obleče, oblekový kůň. <laughs> nevím, jak to správně předložit. Každopádně, kdybyste ho potřebovali, jako já, když jsem si vypral, neměl jsem to kam pověsit a chtěl jsem, hledal jsem sušák, takže je to Clothes Horse. Jinak relativně často jsem taky narazil na to, že už mají dryer, a Clothes Dryer, jako sušičku oblečení. Takže to třeba někdy nebylo potřeba. A velká záhada dlouho mi byla uh, záclona. Protože pokud uh, zadáte uh, slovo záclona do, uh, do slovníku, tak vám to pravděpodobně řekne curtain. Curta in curtain. Uh, jinže pak si řeknete, počkej, jak se řekne závěs? No a když zadáte závěs do slovníku, tak vám to zase řekne curtain. A možná, tak jako já si říkáte, počkej, tak přece je rozdíl, jestli mám záclonu anebo závěs. Já řeším jedno a ne oboje. <laughs> Co s tím? Uh, pokud víte, co s tím, tak jste vážně dobrý. A já vám to samozřejmě za chvilku objasním. Nebudu chtít říct takovou zajímavost. Možná vás překvapí, že minimálně ve Velké Británii nejsou záclony úplně tak běžné. A to dokonce ani v takových těch třeba klasických řadových domcích, které tam hodně vyrostly po válce, kde vlastně procházíte po ulici a koukáte lidem do obýváku. Oni mají takové ty. Jako jak to říct, takové to hezké okno ve tvaru, jako takového pouklého ven, že tam dopadá víc světla. A často tam vidíte, jak lidi prostě sedí, koukají na televizi. Pro spoustu lidí, třeba z generace mých rodičů, je to asi hodně, jako jak to říct, velmi nepříjemná představa, že každý na ulici vám vidí do talíře. Mně to taky přišlo zvláštní, já zase hrozně nemám rád zácelin, takže mě je to blízký a rád koukám ven. Ale údajně to vzniklo tak, že za Olivera Cromwella, což byl někdy kolem roku, teď bych to nepopletl, 1600, takový člověk, který vládl rebeli, takových jako puritánů, lidí, kteří říkali, že král je špatný, nemá se pít alkohol, nemají se hrát karty a tak. No a když popravili toho krála a zavedli tam ty svoje protestantské nebo puristické, jak to říct, maníry, tak jedna z věcí byla, že, že vlastně by vám každý měl vidět dobytu, aby to bylo vlastně do domu, aby, to, aby bylo jasné, že se tam neděje nic špatného, že neděláte žádné hříšné věci tam. Tak tehdy to prý vzniklo. Jestli to je pravda, to nevím. Každopádně zátlon tam moc nepotkáte. Ale teď už zpátky k zácloně. Takže v Británii, v britské angličtině, se záclona řekne net curtain. Jako dvě slova, na et, takže síť a curtain, záclona. Docela dává smysl, že? <laughs> že to je vlastně síťovaný závěs. Net curtain. No a závěs potom bude curtain. Takže curtain, curtain, budete mluvit o závěsu a pokud byste měli záclonu, což fakt není běžné, tak je to ta net curtain. Ale, aby to nebyla nuda, tak v americké angličtině závěs se řekne drape, drapet, a curtain je právě ta záclona, takže v Americe, když budete mluvit o zácloně, tak to bude curtain a závěs bude drape a v Británii bude závěs curtain a záclona net curtain. Hm. Snad to máte už teď jasno, já věřím, že jo, eh, jestli ne, tak se Na no Další věc, já to jsem dlouho nevěděl, je knoflík, prostě taková ta věc, kterou otáčíte na mikrovlnce, na pračce, u věže, zesilujete tím, zeslabujete věci v autě. Eh, to je věc, kterou eh, můžete srva může lehce rozbít, zaseknout a možná to potřebujete někomu říct. No já jsem to nakonec udělal tak, jsem to vyfotil ukázal jsem a řekl jsem, this thing is broken. Schválně víte, jak se to řekne? No jestli jo, tak jste neskutečně skvělý, mnohem lepší než já. A je to NOP. Píše se to knob, ob a proto se to čte knob. Kdykoliv je v angličtině kn, tak se to k nečte. Jako koleno je ní, kn -e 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 a podobně. Eh, klapat je nok, knock. No ale zpátky k našemu čudlíku nebo knoflíku otočnímu. Knob knob. Takže například máme volume knob, tedy ten na zesilování, nebo oven knob, to je ten na troubě. Další věc je utěrka. Zase uh, bydlíte někde na pitě, potřebujete tu tři nádobí, je tam, uh, není tam utěrka, nebo z mojí zkušenosti strašně špinavá, vy byste chtěli říct, že potřebujete čistou. Uh, tak ta utěrka je. na super, dish towel, to je jako dish je nádobí a towel je ruční, takže jako nádobový ručník, nebo ručník na nádobí. A v Británii se taky používá ještě tea towel. Takže dish towel nebo tea towel je utěrka. No a pokud byste chtěli papírovou utěrku, tak je to nepřekvapivě paper towel. Tavol e, towel se píše to l, to well. No a pokud si pronajmete auto, což mimochodem Británii já doporučuji, to ježdění na té druhé straně není vůbec tak hrozný a síť vlaku a autobusu není tak hustá, aspoň z mé zkušenosti jako u nás, takže když chcete vidět nějakou hezkou přírodu, u si zastavit se kde chcete, tak nám se velmi osvědčilo jezdit autem, tak jsme něm často spali a tím jsme ušetřili, nebo spáváme, když není covid. A no a v autě můžete mít problém se spojkou brzdou nebo plynem, a já měl problém se spojkou a zase jsem nevěděl, jak se řekne spojka, takže pokud to víte, jste dost lepší než já a spojka je klač u auta, myslím. Píše se to clutch a čte se to klač. Klač je spojka. Brzda, pro jistotu, nepřekvapivě je break, brake. No a plyn je accelerator anebo gas. Uh, a ještě za to můžete dodat pedal, takže jako accelerator pedal nebo gas pedal. Další věc, kterou jsem já zase nevěděla, která je fakt jako běžná, každodenní je stánek. Myslím stánek s nějakým jídlem nebo stánek s novinama, stánek na trhu. Chcete říct, že jste si něco koupili ve stánku? No a nevíte, jak na to. Tedy vy možná nevíte, teda vy as možná víte, já jsem nevěděl. A, a je to market uh, nebo news, jsem začal špatně, je to stall, s a l, anebo stand set a ned. Takže stall nebo stand je ten stánek a potom, když je to třeba na trhu, tak můžete říct market stall, pardon, nebo pokud ten, kde se prodávají noviny, tak to může být třeba news stall nebo news stand. No a další věc na mém seznamu, kterou jsem nevěděl, a kterou a, která se vám určitě může hodit, tak je kapající kohoutek. A vůbec vědět vůbec, jak se řekne kohoutek, myslím to, čím se pouští voda na umyvadle, je taky důležitá věc. Tak schválně tušíte, Předpokládám, že ano. A teď ten kohoutek záleží, jestli jste, nebo jestli používáte britskou nebo americkou angličtinu. Británii je kohoutek tap, jako t a p. Vždycky, když máme něco, co má jednu slabiku, nebo 99% případů, a uprostřed je a, tak se to čte jako takové to otevřené e, jako man, cat, head, tap. Otevřu pusu, jako bych chtěl říct a, ale řeknu e. Čečně tohle nemáme, většina lidí prostě jenom říká e, ale pozor na to, to je jiný význam. Jo, jeden muž je man, dva muži a víc je men. Takže když je to jednoslabičný s au prostřed, tak musíte hodně otevřít pusu. Takže tap je kohoutek a v Americe se to píše faucet a je to faucet. faucet. No a kapající je líky, jako leaky. Takže v Británii máte problém s líky tap a v Americe líky faucet. A uh, mimochodem Británii asi narazíte na něco, co mi hlava nebere asi žádnému Čechovi. A to, že v naprosté většině případů na umyvatle máte dva kohoutky. Vlevo a vpravo, daleko od sebe, a jeden je na horkou a jeden je na studenou vodu. To znamená, že buď si umýváte ruce úplně ledovou vodou, uh, nebo si je opaříte tou horkou, uh, nebo mezi nimi přednáváte zběstle ruku zprava doleva a připadáte si šíle jako šílenci, <laughs> uh, nebo si ucpete umyvadlo, napustíte si do něj vodu a pak si uměte ruce. A každá z těchto možností je blbá. <laughs> jak říká jeden můj kamarád, nechápe, jak mohl mohli tyhle lidé vládnout půlce světa a nepřišli, nepřijít na to, že je lepší mít jeden kohoutek, kde si naštulujete horkou nebo studenou vodu tak, jak potřebujete. Tak třeba tohle do Británie taky někdy dorazí. No a už tady mám poslední tři takové jako oblasti, na které bych se s chtěl podívat. Jedna je jak se řekne, pojistka, nebo skříň s pojistkama, nebo vyhodit pojistky, protože s tímhle jsem měl bohužel taky problémy, nebo měli jsme. Museli jsme to řešit. Musíte říct nějak majiteli nebo lidem na hotelu, že vám něco vyhazuje pojistky nebo že vám vyprávají pojistky. Tak zase, já jsem říkal, the box electricity up down, up down. To nebylo úplně elegantní, takže pojistky se řeknou nebo pojistka, elektrická se řekne Fuse. Píše se to fuse a čte se to Fuse. Screen s má je Fuse Box kdybyste potřebovali se zeptat třeba, kde je. No a to, jako tu frázi, kterou já jsem potřeboval, je blow the fuse. Jako blow, foukat, vyhodit. <laughs> Takže vyhodit pojistky je blow the fuse. No a předposlední téma, typicky české, až jsem z toho dostal tady žízení v tom vedru, ne, když teďka natáčím, a to je natočit pivo. Natočit pivo se řekne pull, jako p u l, -l a nebo draw, a pint of beer. Pull je táhnout. A je to proto, že ten klasický britský ale se točí bez, jako bez jakékoliv elektřiny. Je to prostě tak, že je to jako pumpa. Vytáháte k sobě a tím tu vodu jako no vodu, pivo, pumpujete nahoru. Proto se to říká půl, je to docela fyzicky náročné, uvidíte někdy, jak tam ty holky u, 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 jsou jako posilovně za tím barem Britány. Není tam uh, takový ten, jak nevím, jak, co přesně to je za plyn, ale prostě není to jako takové to bublinkové pivo, ten je klasický ale. Většinou se to skladuje ve sklepě, nechladí se to nějak uměle a, a táhne se to takhle vlastně tou jako pumpou bez nějakého, jako, jak to říct, bez takového toho stylu, který je v České republice, že, jenom, uh, že to je tlačený nějakým plynem. A točené pivo potom je, pardon, teď si odkašlu. <coughs> točené pivo je tap Beer, jako tap jakože je na kohoutku, anebo draft beer. A to draft se může psát buď jako draught, anebo draft, a oboje se čte stejně. A znamená to to stejný točený pivo. Asi si jedno dám po natočení tohohle, protože jsem se u toho solidně spotil, ještě mě nevidíte. A... Utírám si spocené čelo, představuji si orosené pivo, ale neošidím vás ještě o poslední věc a to je pohladit psa protože jestli jste jako já milujete pejsky, vidíte nějaký, já ještě mě labradora, chcete ho hrozně pohladit a teď nechcete se nevychovaně vrhnout na toho psa a chcete se samozřejmě zeptat majitele, jako slušně vychovaný člověk, jestli je to v pořádku, jestli si ho můžete pohladit, protože třeba je to vodící pes ty se hladit nemají, to už mi vždycky hrozně líto. Uh, tak jenom pro jistotu, abyste to věděli, jestli nevíte, tak pohladit psa je pet a dog, jako pet, takový jako pet je takový to, to slyší takový, takový jako poplácat. Oh, good dog a nebo stroke a dog, stroke je hladit a pet je tak jako poplácat. Já když jsem se ptal uh, v Británii, protože jsem to potřeboval nutně vědět, tak mi rodilí mluvčí říkali pet a dog, takže ta otázka je can I pet your dog please, nebo oh you have a lovely dog, can I pet it please? A případně tedy můj slovník ještě, Linga Lexikon, nejlepší, co znám, říká stroke a dog. Tak, už jsme na konci podcastu. Mám ještě jenom pro vás dvě věci. Uh, nebo dvě věci, které bych rád zmínil. První je, že nově bych chtěl ke každému podcastu a videu udělat ještě test. Nebojte, není to test na známky, ale je to, pokud najdete na mý stránky brona.cz, brona tak napravo vidíte takový nápis Má nabídka a tam by mělo být uh, jedna z možností je otestujte svoji angličtinu. A na to když kliknete, tak by tam měl být test, který se asi bude jmenovat nějak podobně jako tenhle podcast, tedy každodenní anglická slovíčka, která nikdo nezná, ale každý potřebuje. No a tam si je můžete otestovat, protože teď si asi říkáte, že určitě víte, jak se řekne spojka, brzda, plyn, závěr, záclona, stánek, kapající kohoutek a tak, no ale... Tam si ověříte, jestli to, co si myslíte, doopravdy umíte. Navíc tohle určitě velmi pomáhá v tom zapsat si to do dlouhodobé paměti, takový to a ah, zkusit si vzpomenout, vím to dobře nebo ne, tak to je určitě velmi prospěšné, tak jednoznačně doporučuji si to ještě otestovat. Já nevím, jestli se mi podaří hodit odkaz přímo k tomu podcastu tady, ale jestli ne, tak stačí proňa.cz a tam ten test, snad se mi ho podaří tam dát, on tam teda ještě není. Kdyby tam nebyl, tak jsou tam jiný super testy a moje velká omluva k na další věc je, že jsem to říkal už na minulém podcastu, ale nedáme to, splnil jsem mi velký sen a vychází mi knížka u Melvilu, Jan Melville Publishing, moje oblíbené nakladatelství v Brně. Ta knížka má krásný obal, to asi vás nezajímá tolik, jmenuje se Zamilujte se do angličtiny, a o čem ta knížka je, říká Podtitul potitul, jmenuje se, nebo uh, ten potitul zní neprůstřelný návod, jak se naučit anglicky a užít si to. Takže jsou tam moje nejlepší typy, triky, jak to, jak se učit anglicky, má asi 300 stran, nadherní ilustrace, stojí asi 300 korun, tak kdybyste chtěli, tak úplně ideálně, když najdete na, uh, napíšete Melville, nebo název té knihy Melville a zamilujte se do angličtiny do Google, zkusím zase hodit odkaz, ale kdyby tam nebyl, tak stačí napsat zamilujte se do angličtiny Melville a najdete tu knížku a můžete si ji objednat ideálně přímo u toho nakladatelství, protože ta vychází levněji. Děkuji za pozornost, jestli jste poslouchali až sem, tak vám z toho velikou radost, moc si toho vážím a teď už já si jdu pro to pivo a vám přeju Don't forget to stay awesome and dream big. Bye bye.